Zdravím všechny pixely a vítám vás u dalšího dílu pořadu Ztraceno v překladu, u série, ve které vezmeme ústřižky z našich oblíbených knih, citátů, právě třeba, creepypast a spousty dalších věcí. Už jsme toho dělali hodně. Pokud máte nějaký další nápad na to, co rozbít, rozhodně hoďte dolů. Recepty byly dobrý nápad, ale bohužel většina z nich mají copyright. Dneska to bude fungovat jednoduše. Vezmeme si určité citáty od určitých známých osob a potom je proženeme překladačem, tak aby vyšel zase úplný naprostý bordel, jako jsme na to zvyklí. A nejdříve bude originál a hnedka potom, zase stejně jako předtím, bude rozbitá verze. Nebudeme na to přece čekat. Nejdříve jsme naše citáty vzali a potom jsme je prohnali pár jazyky, přesněji chorvatštinou, polštinou, japonštinou, svahilštinou, hinštinou, vietnamštinou a pak u některých i pár dalšími, jenom aby to bylo o něco lepší. A potom samozřejmě zpátky do češtiny. Kniha bez příběhu je jako člověk bez duše. Stephen King. Kniha bez historie je jako něžný muž. Král králů. Největší hloupost je diskutovat o hlouposti s hloupými. Aristoteles. Největší nezodpovědnost je hloupá a nesmyslná. Aristoteles. Tady to aspoň jméno zůstalo. Moudří lidé mluví, protože mají co říci. Hlupáci mluví, aby něco řekli. Platón. Mluvte o tom, co říkají inteligentní lidé. Blázen mluví o něčem. Přesně. Platón. Dělá-li soupeř chybu, netřeba ho rušit. Napoleon Bonaparte. Pokud váš soupeř udělá chybu, není třeba ji zrušit. Napoleon. Bonaparte už je pryč. Ne. Nedopusťte, aby malá hádka zničila velké přátelství. Dalaj Lama. Nepřestávejte se s velkým přátelstvím a méně potíží. Dalaj Lama. Yep. Čas ubíhá různě a podle toho s kým. William Shakespeare. Časová osa závisí na tom, kdo jste. William Shakespeare, dá. Nevím, čím se bude bojovat ve třetí světové válce, ale ve čtvrté to budou klacky a kameny. Albert Einstein. Nevím, co bojoval v první světové válce, ale během první světové války se to stalo holí a kamenem. Albert Einstein. Jo, to byl chytrý člověk. God, dude. Nevstoupíš dvakrát do téže řeky. Herakleitos. Nikdy duplikujte řeku. Herakleitos. Tak se to asi možná píše v nějakém z těch jazyků. Strach lže a ty mu věříš. Friedrich Nietzsche. Důvěřujte nepoctivému strachu. Paranoidní Friedrich Nietzsche. Čas si vymysleli lidé, aby věděli od kdy do kdy a co za to. Jan Werich. Každý má čas vědět kdy a co dělat. Jan Werich, jeho míň úspěšný kamarád. Nejtěžší zkouškou lidské statečnosti je, když člověk zůstane sám. Jules Verne. Udržet ho samotného je nejobtížnější výzvou lidské odvahy. Jules Verne. Okay. V každém z nás je ještě někdo, koho neznáme. Carl Gustav Jung. Všichni jsme hosté. Carl Gustav Jung, poslušte si. Když o tom dokážeš snít, dokážeš to udělat. Walt Disney. Pokud o tom sníte, můžete. Podobný až na to, že Disney Trezor. Nenávist má lepší paměť než láska. Honoré de Balzac. Nenávist má lepší vzpomínky než láska, taky si říkám. Honoré de Balzac. Představte si to ticho, kdyby lidé říkali jen to, co vědí. Karel Čapek. Představte si, že mlčí, když lidé říkají pouze to, co vědí. Charlie Čapek. Ty jména jsou zábavnější než ty citáty. Milujeme ty, kteří nás odmítají a odmítáme ty, kteří nás milují. Seneca.
Milujeme lidi, kteří nás odmítají, a odmítáme ty, kteří nás milují. To je úplně stejný. Dobrá práce, Seneca. Vše, co je člověku krásné, je očima neviditelné. Antoine de Saint-Exupéry. Pro člověka je všechno dobré. Who gives a fuck? Prostě všechno. Ty jsi dobrý. Antoine de Saint-Exupéry. Čím více poznávám lidi, tím více miluje psy. Romain Rolland. Čím více milujete psy, tím více dostanete. Romain Rolland. Znovu jeho méně úspěšný bratr. Nemluv, pokud tvá slova nejsou lepší než ticho. Buddha. Nemluvte, dokud nebudou vaše slova dobrá. Buddha. Pokud chutnají hořce třeba, tak ne. Miliony lidí touží po nesmrtelnosti a přitom nevědí, co mají dělat, když v neděli odpoledne prší. Susan Ertz. V neděli odpoledne přežili miliony lidí a nevěděli, co dělat. To je tak nějako každá neděle. Miliony a miliony lidí přežívají a pořád nevědí, co dělat. Susan Altz. Můžete s tím nesouhlasit, můžete se dokonce i rozčilovat, ale to je asi tak všechno, co s tím můžete dělat. Jara Zimmerman. Můžete být nepřátelští nebo se obávat, ale co s tím můžete dělat? Jara Simulaman. Je lepší být nenáviděn proto, jaký jsi, než být milován proto, co nejsi. Kurt Cobain. Je lepší nenávidět ty, které máte rádi, než ty, který se vám nelíbí. Kurt Cobain. Jep, přesně tak to řek. První láska je los, který nevyhrává, ale celý život si pamatuješ jeho číslo. Emile Zola. První láska je společenství a nemůžete vyhrát, ale na toto číslo si můžete navždy vzpomenout. Emile Zola. Až ti bude v životě nejhůř, otoč se ke slunci a všechny stíny padnou za tebe. John Lennon. Pokud se ve vašem životě stanou špatné věci, podívejte se na slunce a nechte temnotu zmizet. John Lennon. V životě se člověk učí nejdřív chodit a mluvit, později se pak učí sedět a držet hubu. Marcel Pagnol. Ve svém životě se nejprve naučil chodit a mluvit, později se naučil zůstat. Marcel Vlnagno. Jo. Falešný přítel je horší než nepřítel, protože nepříteli se vyhýbáš, když to příteli věříš. Lev Nikolajevič Tolstoj. Špatní přátelé jsou horší než nepřátelé, protože mu věříte a vzdorujete. Lev Tolstoj. Yep. Je třeba si být trochu podobní, abychom si rozuměli, ale trochu rozdílní, abychom se milovali. Jean-Jacques Rousseau. Potřebujeme určitou rovnost, ale v lásce je rozdíl. Jean-Jacques Rousseau. Žádná bolest se nesnáší hůř než vzpomínky na štěstí v době neštěstí. Dante Alighieri. Bolest je nechutnější než šťastné vzpomínky na tragédii. Dante Nohrey. Jak je smutné utěšovat se myšlenkou, že jiní jsou na tom hůř. Oscar Wilde. Bohužel, někteří lidé přijímají to, co je špatně. Oscar Wilde. Jo, to pořád sedí. Je lepší zemřít pro něco, než žít pro nic. Cornell Woolrich. Lepší umřít na něco, než být svobodný. Cornell Woolrich. Oh god, tady podporuje nějaký... No, nebudem o tom mluvit. Štěstí je jenom sen. Bolest je skutečná. Voltaire. Štěstí, sny a bolest jsou skutečné. Voltaire. Všechno je reálný. Nemocné tělo potřebuje lékaře. Nemocná duše přítele. Menandros. Nemocné tělo potřebuje lékaře. Ducha nemocného přítele. Vytvořte Ros. Yep. Průměrný učitel vypráví. Dobrý učitel vysvětluje. Výborný učitel ukazuje. Nejlepší učitel inspiruje. Charles Ferrer Brown. Střední příběh učitele. Dobrý učitel definuje, dobrý učitel motivuje dobrého učitele. Charles Perry Sir Brown. Je, tak nějak.
No, musím uznat, že jsem to čekal možná o něco více rozbité. Zkuste když tak vymyslet něco dalšího, co by se dalo rozbít a doufám, že jste si tohle video užili, že vás bavilo a pokud ano, tak budu strašně moc rád, když dáte like, napíšete nějaký ten pěkný komentář, budete sdílet a odebírat. A uvidíme se u dalšího Ztraceno v překladu. Bye bye.